myslím, že to je zkouška. To už to vyšlo. Na nečisto. Zvyšla ta, která měla. Vážení snoubenci, Arkétko a Michale, vítám vás jménem zastupitelstva města Letové. Vaše srdce se naplně láskou, láskou jak na pásu, která vody přenáší a moře vysušuje. Není to však pouhá fráze, skutečná láska znamená oddanost, věrnost, obětavost a hlavně lásku jednoho pro druhé. Společně prožívat radosti i starosti, založit úplnou a fungující rodinu. Vím, že pověstná jiskra mezi Markétkou a Michalem přeskočila v době, kdy Michal pracoval na závěrečné vysokoškolské práci. A již tenkrát mu Markétka byla skvělou rádky. Je dobré si to, Michale, pro život zapamatovat. Je dobré, Markétko, to mít na mysli, protože vedle Michala tě ještě určitě řada dobrých rad bude čekat. A jak Karel Čapek tak mě napsal, jsme dva, dva na všechno, na lásku, na boj i na bolest a na rozmýšlení. Upřímně vám přeji, Markéto, Michale, abyste vždy stáli při sobě, byli si oporou a nejpevnější životní jistotou. Ptám se vás, pane Michale Števíčku, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Markétou Havlovou. Ano. Ptám se vás, slečno Markéto Havlová, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Michalem Števíčkem. Chtěl bych, aby jsme si na to teďka připili. Máme takový starý zvyk. V jedné sklence je voda, v jedné druhé sklence je slivovice. Ten, kdo z vás bude mít slivovice, tak bude mít to hlavní slovo v tom životě vašem společném. Jak se dají dohromady? Budu to říkat naprosto popravdě. Jednou pozdě večer dcera přišla, já jsem samozřejmě ještě koukal asi na televizi, na nějaký sport a říkám, kde jsi byla tak dlouho? No v kině. A říkám, kde v kině? V Hradci. A říkám, s kým? No, kdy ho zná? On tebe zná? V roce 2013, když tak mě opravím, přišla Markétka s Michalem ho představit, ne mě, já jsem ho znal, matce.
letos na jaře se objevil Michal znovu s ohromným bugetem a s flaškou velice dobré stůlečky. A přišel požádat o marketing. Přeju vám, aby vám všechno vyšlo, abyste ve zdraví, v lásce, v míru a v patřičné toleranci žili, se prožili celý svůj společný život. Takže bavte se, jeste, pijte.